kapitola sčítání 9 plus, odčítání 11 minus, strana 9, cvičení 1 a přejdeme i hned na slovní úlohu B, kterou si přečteme. Bertík jde koupit pro maminku k Matýskovi 1 metr krajky a 1 metr stuhy. Kolik korun potřebuje na nákup, tak jdem nakupovat Bertíku, do jakého obchodu jdeš, k Matýskovi, takže zase sem. A jeden metr krajky, informaci, tak tu máme tady, takže jedenáct korun, zapíšeme jedenáct a i hned napíšeme nebo znázorníme jedenáct korun. Tak, tohle je za krajku. Tak a já bych mohl dát 11, tak třeba 10 korunu a korun. Třeba takhle by to šlo. Jdeme dál. Ale nekupoval jenom krajku, ale kupoval i metr stuhy. Takže to je tady. A ten stojí 9. Takže ještě. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. A tady také 9. Takže jak bych mohl zaplatit 9? 5 korunou a 2,7 a 2,9. Takže tady zaplaceno, tady zaplaceno, ale kolik to je dohromady? Takže 11 korun za krajku plus 9 korun za stuhu. 11 plus 9 rovná se 20. Tady je to jasné, je tady také 20. 10, 15, 17, 19, 20. Výborně. Tak znázorněno a jaká byla otázka, kolik korun potřebuje na nákup. Takže Bertík potřebuje 20 korun. Tak, B, velké, začátek věty, i jméno, Bertík, jaké i, měkké, by tam bylo tvrdé, tak to by byl Bertík, ne, je to Bertík. Slabika ti se píše t a měkké i. Ber, jo, čárka. Bertík potřebuje po t -se -bu je tak teď bych tam měl potřebuje. Ne, háček ještě potřebuje a nad j tečku. Potřebuje 20 20 korun k o r u n na konci věty tečka. Tak tohle šlo rychleji. Zápis názornění dvěma způsoby odpo, odpověď napsaná paráda. Ať vám to jde taky takhle dobře.